Bum. Wow, to bude rychlý. Jsem to tak stihl zapauzovat. Máme oba, máme skirmishing, takže ztráty nebudou nějak výrazný. Ale vyhrajeme. S přehledem. Tak. No, jenom 1500, 680, ztráty minimální, protože je to skirmishing. A on se teďka stahuje aktuálně zpátky pravděpodobně někam domů, my půjdeme dobít to hlavní město. Já to možná dobiju, ale jenom s jednou armádou. Druhou armádu nechám někde bokem, kvůli ztrátám. Otázka je, jestli on se stahuje do hlavního města, protože ne vždycky se stahujou do hlavního města. Ne, stahuje, ok, dobrá. Tak jo, tak jdeme bojovat znova. Nebo ne? Jo, ok, my jsme je tam odchytli. Jo, on totiž už nebyl v ústupovém postavení. Oni, když si všimnete ty armády, když ustupujou, když prohrajou a ustupujou, tak tady mají tu bílou vlaječku. A to je ústupový postavení a v tom moment na něj člověk úplně nemůže zaútočit. Ale oni už ho neměli. A pohybovali se. A ta armáda zmizela jako kam? What? What? ta armáda zmizela. Ta armáda se vypařila. Mají nula kohort. Nemají žádnou armádu. Mi to nevyhodilo žádnou hlášku, jako že jsme vyhráli, nebo že probíhá nějaký boj. OK. Hele, socha. OK. The people of Phrase Life Statue. Jasně, naše socha. OK. Dobrý, to... My ztratíme popularitu zase. Já ztrácím hodně popularity teďka. Šli to prásknout hospodinovi. Klasicky se rozutekla. Jsi to odmáčklo? Se to odmáčklo? OK. Jsem si ani nevšiml, to bylo tak rychlý, že jsem si to ani nevšiml. Ono, když bojujete, tak ono se to sníží ta rychlost na dvojku automaticky, ale kolikrát je to tak rychlý, že si to ani nevšimnete. Oh, we are grateful for this one, bla bla bla. Kde to je? Serapion gets national statue until affects local. What? Serapion a Serapion. Co je tohle, Pion? Já úplně nepotřebuji local unrest snižovat. Já nechci přijít o popularitu, sakra. Už taky mám, mi klesá permanentně. Ježišmarja, ať je tam klidně nepokoj. A nepotřebuju. Šli to prásknout hospodinovi. Ty vládce je tak škaredý, že si to nechce přiznat a svaluje to na sochy. Tady nemusí být dvě armády, ale v tom případě a můžeme zabírat další území. Můžeme zabírat teda další ty hlavní města. Jo, nemůžeme, ok, shit, musíme to zabrat tohle. Pojďme zabírat ty další pevnosti a hlavní města tady a jo, to by šlo. A z technologie disciplínu dáme, tu jsem chtěl dát teďka, vlastně, dobrý. Uplavici na vládce za obléhání Judei. Hele, zkus tam mě poslat kobylky, typ. Hele, Bese, co to je? Kohorta těžké jízdy, jo. Judea se ještě snaží, Judea se nevzdává. What? Evidentně přijeli naši spojenci z Kosu. Kos, naši spojenci. Nebo spíš vazalové. A zabírají tohle, zřejmě, pravděpodobně. Ale nejsou vidět. To je otázka, jestli bych měl vidět, že tam jsou, když nevidím je. A proč nevidím je, když jsou mý spojenci? Ha, a jakmile začnu tu pevnost oblíhat, tak mi automaticky ta pevnost mi zabere tohle.
Takže ten efekt se zruší. Ty by mě zajímalo, schválně, počkej, v rámci vědy, stáhněme se. Oblehání Jeruzaléma bylo velmi rychlé, dvě populace zemřely, jediny otroci do Alexandrejdy, ok, cool. Schválně, jestli to přesuneme, tu armádu pryč, jestli to zůstane už naše, anebo se to zase vyruší a bude to zpátky jejich, to by mě teda zajímalo. Budeme nahánět tu kohortu? Asi ne. Pojďme na hlavní město. Ty provincie okolo zabereme, to je jednoduchý. Schválně, jsem zvědavý, jestli se to zase vyruší, anebo... zabírají to. Ok, takže ta jejich pevnost obránců má prioritu před pevností útočníků. Dobrý. Tak, zpátky. Kos tady přijíždí s armádama teda, děkuji, kosáci. Jako oni mají vůbec? Asi můžu spíš, to je rychlejší to najít v diplomacii asi. Kosáci, jakou máte armádu? 10 kohort, jste přijali snad se vším, co máte, ne? A mezi tím, jo jasně no. Dodekas jde z jihu. S těma svýma 5 kohortama tady se snaží. Škoda, že to nejde odkliknout, aby se nepřidávali. Opičkej, 4 kohorty, what the fuck, kde jste se vzali? Rozprášíme poslední zbytky Izraelitů. Vidíš, to Jeruzalém padl, nevím, co s tím Saladin měl takový problém. Co? Jo, no, tak nechádej to zase napsat. Tak, poslední zbytky odporu. A zajali jsme Judaha Josefuse, posledního odbojného generála Izraelitů. Zabereme, ani nemusíme dobývat pevnost pomalu. Tady ještě verbujou teda nějaký... Kolik oni mají furt peněz a manpower? 2000, no, peníze mají, ale manpower nemají už. Skoro. Je to, když vyhlašuješ válku. Jo, jasně, ale ne vazalům. Vazaly odkliknout nemůžeš. Tím, že zabíráš, že ti klesá tyranie, či jako se volá, když se musel, roztahuješ. Tyrany nemám, ty mám na nule vůbec, to máme minus 0,14 dokonce. Expanze, agresivní expanze nám stoupá, když se moc roztahujeme a zabíráme území, to má pak negativní vlivy na, na spokojenost těch různých kultur a kulturních skupin a lojalitu poddaných států. Ale já jsem se to snažil nějak docela snižovat, takže to by mělo v klidu. Jakmile zabereme tohle, tak tohle už ani nemusíme dobývat. What? Tam byla 0% šance. Jakoby 0% to není jako 0%, že to dobijeme, ale... Wow, ok. Ne, počkej, pošleme tuhle armádu sem, aby to tady neverboval. No tam nestihneme. Ok, dobrý. No to je jedno. Můžeme dokončit. Jo, počkej, tady ještě jedno město. Zrada. Ok, počkej, kolik mají peněz? Ty vole, oni jsou bohatý. No, jak jinak. Jak jinak. Ještě jedno město. A zajeli jsme dalšího, Josefa Josefuse. To byl z Ruska, Josef Josefus. Josef syn Josefa. Snaží se verbovat, to snahu jim člověk upřít nemůže. Já jsem si nevšiml toho města v Tyrusu. Jo, vidíte to, a já jsem opět zapomněl zapnout
a vyměnit baterky v mém panelu. Takže jo, to bylo dobyto. Dejte mi mír. Proč to nemůžu? Oni furt dobývají další a další, what the hell. Já můžu jednotlivý ty města dobrat ještě takhle. Ale oni dobývají další. Ha. Ha, ještě musíme tohle dobít, ok. Se furt přesouvá to město. Já si budu muset vyměnit baterky. Spojenci došli, juchu, ano. Velmi nápomocní. Mohli by teda zastavit těch 1000 židů útočící na Izrael. Marná to snaha ovšem. Na dobití musíte mít aspoň 5000 mužů. Tak dobijou aspoň území kousek vedle. Tak, to by mělo být všechno, snad myslím, už konečně, hurá. Dej mi mír, tohle zavři. Ha? Já to můžu naklikat přes města, ale proč nemůžu na provincii? A dej mi všechny prachy. Tak. Dobití Jeruzaléma. Koukám, to má nějakou speciální událost. Velké město Jeruzalém konečně padlo do naší, nebo padlo před našimi vojáky a je v našich rukách. Jeruzalém stál, blábla, izraelská kultura and people. To bude docela těžký to tam teďka zvládnout, protože oni budou hodně, oni jsou určitě jiná kulturní skupina a náboženská skupina. Takže to bude docela masakr asi, co se nepokojů a spokojenosti týče. At the center of the city stands grand. Ve středu města stojí obrovský klášter, nebo chrám, jejich bohů a jim úžasná budova jako žádná jiná. Město má hluboké kořeny v minulosti. Jednou hlavní město izraelického království Judea, Judah, nevím, jak je to česky. A předtím, než bylo zajato Egypťany. S městem pod naší nadvládou nebo kontrolou, naši muži a rádci důmají nad tím, jak bychom se měli zachovat k našim nepřátelům. Lidé se ptali, abychom to město srovnali se zemí a vzali všechno cenné zpátky do Alexandry zbičovat. Máme úplně jiné možnosti než obvykle tady, mimochodem. Takže dáme lidem Jeruzalému ochranou ruku v této době nouze. Takže my získáme legitimitu 10, což už máme 100, takže nepotřebujeme. Ale jako vládce získáme 15 popularitu. A místní nepokoje budou minus 3, což je hezký, ale na to, že to je první volba, tak je to pěkný. Většinou ta prostřední bývá nejlepší a ty dvě krajní bývají fakt extrémy. Druhá volba je, zajistíme, aby naše lidi nevzali všechno. Získáme 285 peněz, to je hezký. Získáme prominenci, což nepotřebujeme, ztratíme popularitu. Jsme získali 86. Místní nepokoje 2, místní daně minus 20, to mě asi netrápí, a 3 populace budou zabity, hebrejské občané a dva otroci. Tohle je, že the city is our for the picking, to město je naše, abychom ho vybrali v podstatě, abychom si s ním dělali, co chceme. Tak, omen duration 10%, to je fajn, já nevím, to je takový jakože, je to fajn, ale pak chcete změnit omen a ono trvá moc dlouho, nemůžete. Pak máme omen cost minus 10%, to je moc pěkný, to se mi líbí a teď jsem si vypl druhý monitor, takže úžasný. Jelej, naskoč.
boha jeho. Samsungy. Egypt získá 760 peněz! Ptolemaju získá 10 prominenci, ztratí 10 popularitu a získá 10 korupci. Jeruzalém získá heavily looted, tedy těžce vydrancován, na 20 let au. Což přidává 3 nepokoje, minus 50 au. A docela dost hebrejský populace zemře. Takže buď to můžeme být hodní, nebo hodně zlí, a nebo tak nějak asi jako normální. Tu první možnost, prosím. Je to naše město, chceme peníze, první možnost za humanitu. Humanita ještě nebyla. Nebo, humanita je tady, někde, za mořem, hele, tady někde, kde jsme, kde je Řecko, no, to je jedno. Tak, berte v potaz, že když budeme mít 1200 peněz, budeme moct postavit maják v Alexandrii. Slavný to maják v Alexandrii. Tohle je hezký, těch peněz je fakt dost. A líbí se mi ten Omen Cost, ta cena Omen. Sníží o 10%, takže za 180 je budeme mít, o 20 se nám to sníží. Korupce mě netrápí, popularita mě netrápí. Co mě možná trápí? Že zemře spousta těch hebrejských... Tak. A judeanská elita. Co udělat se zbylými s postavami? Azrael zavře oči. Byli popraveni, tak. Ano, výborně, to jsme získali všechno, co jsme chtěli. A tahle provincie je krásná. První možnost udělat z Judeji vazala. Pozdě. Tady máme další provinci, to je taky krásný. Jak je to tady s populacema? Ale oni mají docela dobrou spokojenost, ale... 64%. To je krásný, ta spokojenost je v pohodě. Čekaj, možná když to pustíme. Žádný nepokoje, nic. Kde je ten, kde jsou nepokoje? Smrt! Atan, Magit. Počkejte, generál. No jasně, ten generál první armády zemřel. No. Okej. Okay. Dobrá, rip. Rip Atan ve věku, kolik mu bylo? 75 let. Okej, okay. Bude muset přiřadit novýho generála. A tenhle guvernér tomu klesá lojalita. Ale jenom 0,04, to je v pohodě. Provincie mají úplně luxusní lojalitu. Boží trest? Hele, boží trest? Měl martial power jenom 6. To je spíš boží příležitost. Protože teďka můžeme dosadit Hermajose Grebuse, který má 12. A má disciplínu ještě. A je loajální a při... Bohové jsou nám naklonění. Budiš pochválen Ra, Isis a další. No jasně, 16letý generál armády. Počkej. Ale tohle disciplína pro všechny. Tohle disciplína ještě pro velbloudy, nebo pro velbloudy a pro lehkou kavaléry. Hermajos Grebus. Sláva Grebovi. A je mu 16, ano. Alexandrovi taky bylo. Málo, když dobil půl světa. Markus Grebus má blbou lojalitu. Což by mohlo být problém. Sakra problém, ale... A teďka, protože Markus Grebus je
guvernérem provincií a má nízkou lojalitu. A jestli si ho naštvu, tak jeho syn velí první armádě. My ho můžeme podplatit, ale je v pohodě. Kolik, že má tu lojalitu? 59? Ho podplatíme. OK, tady máš. Tak jo, dobrá. Jude je naše. To je hezký tady, ale tady se mi víc líbí s dovolením. Manpower tady úplně nedává smysl. Dejte mi tady pevnost. Díky. Jo, a když jsme na to a máme těch 1200 peněz, kde to máme? Decisions. Můžeme postavit maják. Započne stavba majáku. Akorát to nepíše, co to dělá. This venture would also put an infamous record from the islands. To je jenom takový ten příběhový text, v podstatě, nebo historický text. Small Islands of Pharos. Pojďme to postavit. Ono se nám to asi otevře. Tady. Co se děje. Nazdar historiky, dobrý večer. Včera mě pobavila diskuze, že mod Europa Universalis 2.0 do EU 4 je lepší. To je diplomacie level telenovela. Jo. To je na tom super. We have sent blah blah blah. In just a few weeks the progress of the lighthouse will begin. Okay, super. Super. Budeme mít maják. Snad se to dostaví za života našeho vůdce. Našeho panovníka vladaře. Zde. By měl být i vidět pak, mám takový pocit, jako ta stavba, protože některé tady ty stavby jsou vidět, jako třeba, kde to je, tady to je, Stonehenge. A ještě pak nějaký, pyramidy jsou tady vidět, že jo, taky. A nějaký další stavby jsou taky vidět, mám takový pocit. Takže jo, to jsme dobili, to jsme se zase krapánek rozšířili, teď můžeme jít opět na asi sem, ale nám stoupla expanze teda hodně. Rychlost technologií. Krize v Makedonii. Pretenders in Macedon can now be supported with the new character. The recent death of Macedonian nedávná smrt makedonského vládce způsobila velkou velké politické zemětřesení v zemi, bla. Spousta lidí toho chce využít, bla. Up to bear arms against the spousta lidí se chce postavit proti tomu nově korunovanému Filipu IV. Antipatridovi. Okay. Olympijské hry. Dáme trojité vítězství v olympijských hrách. Protože náš Ptolemaius Philadelphus Lagit je dvojnásobným vítězem olympijských her. A má šanci nyní zvítězit i po třetí, tak pojďme ho poslat. Uvidíme, zdali zvítězí. Tím pádem zase prázdný daně, můžeme mít méně peněz teďka. Zatím tam někoho tam prdneme asi. Hele, ale vás jsem poslal sem. Tak. Je krásný. Jak to vypadá s barbarama? Barbaři jsou zatím v klidu úplně. Tady asi budou hrozit nejdřív. To stoupá a je tady největší síla. Takže to by teoreticky jsme tam mohli nechat tu armádu. Dobil? No, dobil s někým, když někoho dobiješ, jakože ho zmlátíš. Beat. S někým i, znamená
jako omlátit. A dobyl, jakože dobudeš. Takže s tvrdým. Proč toho skorumpovaného? To byl skorumpovaný? Není skorumpovaný? Je skorumpovaný? Jo, je skorumpovaný, vidíš to. OK. Stejně na chvilku a má nejvíc. Má... Počkej, schválně. Ale já už nebudu oddělávat, on jim to nedělá dobře na lojalitu. Jsem si nevšiml, že byl skorumpovaný. Ní. Kolik mají... Čtyři kohorty. No, absolutně no manpower. Jasný cíl. Jasný cíl egyptského rozšíření zde. Ale musíme to nechat běžet asi chvíli, protože máme strašně velkou expanzi teďka. Trojnásobný vítěz Ptolemaius. Trojnásobný vítěz Ptolemaius zvítězil ve svých třetích olympijských hrách. Wow. Je za to nějaký three times victor. Ty super, jak to vypíšou. Cool. Takže ho dosadíme zpátky do vlády. What? Kde je? Ha? Že by trvalo, než se vrátí? Ale to je divný. Skandál! Skandál, děje se skandál. Co pak se děje? In flagrante delicto with his lover. A Ježíš Maria. Pro boha, je vám... No, to je jedno. Nejste zas tak staří. No, už jsem myslel, že jste hodně staří. 50, 55, 51, 62. Boha jeho... Tohle se mi líbí. Hele, necháme ho zbičovat. Sostrate, manželka Archiatrose, získá lojalitu, ona jí má nižší trošku, tak to se hodí. Chremes, u něj je 75% šance, že ztratí lojalitu, mají celkem vysokou, takže v pohodě. A 25% šance, že bude že získá zranění. Jakže se jmenuje? Chremes? Chremes Alexandrit? OK. Chremes Alexandrit, já si ho pak potřebuji najít, protože mi to nezahlásí, co se stalo. Co, jo? On to nezahlásí. Ztratil lojalitu. Ne, byl zraněn. Prostě ta hra to neudělá. Prostě bum. A nevíme, no. Takže to je další věc, kterou by měli okamžitě spravit. Alexandrit, Chremes. Wounded, jo? Získal zraněn. 25% šance. Lojality mu zůstala. OK, pojď. Co on je? Nic. OK, je spokojen. No tak jo, tak to jsem rád, že jsi spokojený, kamaráde. Směr Meka. A co sloni budou? Sloni budou, až dobijeme Blemiu. Blemia, kde to je? Tady to je. Blemia má slony. Tady jsou sloni. Sloni budou. Já potřebuji železo a slony. Železo má kůž, sloni má Blemia. Prvé Lihian, pak Blemia, pak kůž. Všechno bude, když to odpauzuju. Právě jak to berou lidé z dobitých území. Asi spíš dobil? Počkej, to nevím, co máš teďka na mysli. A to je jedno. Aha, jsem poskočil úplně někam, chat mi odešel. Chat odešel prostě. Tak, šup. Nejenže dobil židovskou svatou zemi, ale jde i po svaté zemi islámu. Islám ještě je dlouho ne. Sklo z provincie západní delta, okay. Dej mi západní deltu. Sklo dám dává co? Příjem z obchodu. Příjem do výzkumu. A potřebuji spíš prachy teďka. Nechci, ale to by byla navíc, myslím, že hlavní provincie. Kde je ten Ptolemaius? No proto, už se vrátil, hurá. Tak, on má taky korupci velkou. On má taky velkou korupci, ale... Vítězný, hele, on získává popularitu a prominenci, ok. Crafty, zealous, unnoticeable. Unnoticeable. To znamená jako, že si ho nikdo nevšímá, jako že si ho těžko všimnete. A jasně, trojnásobný vítěz olympijských her.
A... Jak jsme na tom my? Kolik nám vůbec je? 48. Jak se mění ty portréty těch dětí, to je super, to se mi moc líbí. Tohle je naše následovnice, teď je 18. A docela fajn, hele, 6949, to není vůbec marný. To není vůbec marný, ale... Mhm. Co tady máme? Příjem z obchodu dáme. Přátelé na vysokých místech. A vidět je to náš bratr. Ptolemaeus for reason known only to himself has begun voicing his opinion in support of Tyrannus whenever. A on nás podporuje. OK, tak to je hodnej. OK, stane se, budeme přátelé. Tím jsme si ale teda uzavřeli poslední pozici, 4-4. Můžeme zrušit přátelství, tady jsou nějaký dvě, tam myslím, že jsou úplně k ničemu. V Africe je železo. To oženě, ať máš malé olympioniky. Najdí chlapa? Jo, vidíš to, už bychom mohli najít chlapa. Stašek, nazdar. Kontext. 18 a docela fajn. complications with materials. A 440 to ani nemám. 200 civic power to taky nemám. Postup. Já ti zbičuju ty parchante. Chremes, počkej, chremes. On už byl zbičovaný, dejte ten, co kradl, nebo ten, co podváděl s tou ženskou. A teďka kvůli němu jsou komplikace s materiálem na stavbu majáku velkýho. Takže jeho kvalita, ne, postup bude, co ta naše dcera? Můžeme to domluvit svatbu. S naším jako bratrem, jo? To není úplně ideální, ale... a myslím, že snad ani nemůžeme, on je možná... Není on to? Není, on není, OK. Ne, počkej, sakra. Ale myslím, že nemůžeme. Ne, můžeme, můžeme. Ty jsi byl normální, já vím, že byl normální. Komu je, kolik mu je? 33. To není špatný, ale. Kde je nejpopulárnější? On je nejpopulárnější. Nejprominentnější. On je nejprominentnější. On je má největší lojalitu. Má největší korupci taky. Ne, nemá. OK, druhý největší. Je zdravej. Tak jo, no. Hele, brácha, máš tady manželku.